Hezký nedělní večer, dámy a pánové, je 8 hodin přesně a já jsem tady po 170. jak se nám ty desítky hezky naskakují, se živým vysíláním, s tematickým živým vysíláním. Trošku jsem použil jedno velmi známé jméno, abych uvedl do větší pozornosti několik men, která nejsou zas až tak známá a já si myslím, že by známá být měla. Když se tady na konci loňského roku rozpoutalo mašínovské šílenství, kdy jsme se tady všichni horem dolem, kdo tedy nemáme úplně jasno, dozvídali, že v tom musíme mít úplně jasno, že jsou to zločinci, kteří si nevážili lidského života, tak mě napadlo, vzpomněl jsem si na odbojovou skupinu, která zůstala ve stínu bratrů mašínů, která e, taky Řekněme, udělala svůj kus, řekněme, odbojové práce. Ale na kterou se úplně zapomnělo. A protože je ve mně malinka to trošičku provokatéra, tak by mě zajímalo, jestli se bude lišit přijetí u některých, řekněme, starosvětštěji smýšlejících, jestli se bude měnit hodnocení těchto odbojářů. Dámy a pánové, dneska večer si popovídáme o skupině Černý lev 777. Já tady mám sedm papírů, takže se už předem obávám, že to na tu půl hodinu nebude. Zkusím to vzít poměrně rychle, aby nám to hezky odsýpalo. Takže pojďme se na ně podívat. Tohle jsou nahoře Jiří Řezáč, dole Václav Syrotek. Dva, řekněme, zakládající členové téhleté odbojové skupiny. Jiří Řezáč pocházel z Obděnic. Což věřím, že nikdo z vás nebude vidět, kde to je a co to je. Tak prosím pěkně, je to malá vesnička, asi 10 kilometrů jižně od Sedlčan. Jaroslav Sirotek pocházel ze sousedních Radešic. Oba měli malá zemědělská hospodářství a jak později zachytil vyšetřovací spis, už od počátku komunistického režimu měli, cituji, nepřátelský poměr k lidově demokratickému zřízení. Tahle ta dvojice se stala, řekněme, tvrdým jádrem skupiny Černý lev a e, respektive Černý lev 777, protože Černý lev byla skupina odbojová, která působila za války, tak oni si tam dali ty tři sedmičky, aby se odlišili a případně, pokud by ještě někoho dalšího napadlo, taky použít jméno Černý lev, tak aby se to nepletlo, aby se, aby se odlišili. E, pojďme se podívat, kde jsou obděnice, e, a kde se všechno odehrávalo, vidíte ani při tomhletom přiblížení obděnice neuvidíte. Jiří Řezáč vypověděl později k začátku. Začátkem roku 1949 jsem společně s dalšími reakčně založenými osobami založil na Milevsku ilegální protistátní organizaci. Jako členové protistátní organizace jsme se zaměřili na teroristické akce Proti pokrokově smýšlejícím obyvatelům naší republiky na teroristické akce, které směřovaly k narušování socializace vesnice, a tato naše činnost vyvrcholila teroristickými akcemi proti sekretariátům KSČ. Prosím, z toho tak nějak dost číší z té terminologie, že takhle to asi úplně přesně neřekl. Pojďme v mapě blíž. Když se k těm Petrovicím přiblížíme, tak konečně uvidíte, kde jsou obděnice a kde jsou radešice. První akce od bojové skupiny, respektive ještě pro zatím dvojice řezáč sirotek, byla sabotáž schůze v Nechvalicích, kde se mělo zakládat jednotné zemědělské družstvo. Jaroslav Sirotek vypověděl, Připomněl jsem, že se v určitý den koná v nechvalicích veřejná schůze, na které má být ustanoveno JZD, a protože bychom jim to měli nějak překazit, aby v té obci JZD založeno nebylo. Řezáč poté navrhl, že bychom jim toto mohli překazit tím, že bychom v obci zkratovali elektrické vedení, aby se schůze konat nemohla, s čímž jsem souhlasil. V určený den a hodinu, kdy jsme se s řezáčem setkali na smluveném místě, jsme spolu odešli k vesnici Nechvalice okres Sedlčany. Řezáč sebou přinesl asi 20 metrů drátu 1,5 mm silného, na jeden konec přivázal kámen a na druhý provaz, aby při krátkém spojení se nezranil. Potom konec, na kterém byl uvázán kámen, hodil přes elektrické vedení. Já jsem přitom hlídal, zda někdo nejde. Nikdo nešel, tohle je závěrečná zpráva bezradné státní bezpečnosti, která nic nenašla. Jak to popisoval dál Jiří Řezáč. Pamatuji si, že, je drát, že jsem drát přes elektrické vedení hodil já. Drát jsem však hodil tak, že po přepadnutí přes elektrické vedení ho druhý konec zachytil za dřevěný sloup. Poté jsme okamžitě odešli domů, aniž bychom zvěděli výsledek tohoto našeho diverzního činu. Teprve druhý den jsme se od obyvatel naší obce dozvěděli, že sloup, o který se zachytil druhý konec drátů, schořel." Vyšetřování tedy nikam nevedlo, protože elektrikáři ten sloup vyměnili dřív, než přijela, státní bezpečnost. Cituji ze zprávy o vyšetření pro centrálu, poškození primárního elektrického vedení mělo mít za účel pravděpodobně přerušení ustavující schůze JZD, která byla konána dne 20. na 30. dubna 1949 v restauraci Upeštů v Nechvalicích. Na této schůzi bylo 70 až 100 občanů, kteří živě debatovali o předmětných otázkách, až z toho nastávalo až bouřlivé prostředí, jelikož většina přítomných byla proti ustanovení JZD. Tato schůze trvala od 21 hodin do půl jedné ráno, kdy nastala krátká porucha v dodávce proudu, která trvala asi 3 až 5 minut. To i schůze se chýlela ke konci a krátce potom byla rozpuštěna, aniž by se na něčem dohodli. Takže dá se říct, že tenhle ten odbojový čin se sice podařil, ale neměl úplně výsledek, protože JZD tehdy stejně nebylo založeno, protože občané nechvalic nechtěli. Pojďme dál. Další osobou, která vstoupila do děje, byl Stanislav Čihák. To byl ujezdní tajemník okresního národního výboru, komunista, který pracoval v kanceláři MNV, tedy místního národního výboru v Nechvalicích. Podle členů odbojové skupiny byl při výkonu své funkce příliš horlivý a chtěli ho postrašit. 17. května 1949 před půlnocí jel z Nechvalic na motorce domů do svého bydliště v Bratříkovicích. Cestou se ovšem potkal s řezáčem a syrotkem, kteří na něj byli připraveni. Čehák vypovídal později. Po ujetí asi 500 metrů od křižovatky, když jsem minul polní cestu, která vede doleva do polí, a přijel jsem asi do poloviny kopce, slyšel jsem přes hluk motoru výstřel, který padl z levé strany silnice z místa, kde jsou louky. I hned následovaly další výstřely. Ta fotografie je přibližně v místě pořízená, kde tedy se zrovna nacházel, takže si to můžete představit. Jelikož jsem se obával, abych nebyl zasažen, přidal jsem na rychlosti přeřazením na nižší stupeň, jelikož jsem měl jel do kopce. Na to opět z levé strany padlo několik výstřelů. Po těchto výstřelech jsem slyšel hvist střely nad hlavou, neviděl jsem však ani oheň, ani osobu, která po mě střílela. Podle střelby jsem se však domníval, že stříleno bylo z více míst, a to nejméně dvěma pachateli z automatu nebo těžké pistole. Jiří Řezáč, jeden z účastníků akce, píše nebo vypovídá. Přišli jsme kolem 22. hodiny, přičem jsme oba dva byli plně ozbrojeni. Já jsem měl sebou samopal, německý lehký kulomet a pistoli a sirotek měl vojenskou pušku a pistoli. Kolem půlnoci jsme slyšeli přijíždět motocykl. Poznali jsme, že to přijíždí Čehák. Když se jmenovaný blížil k místu, kde jsme byli ukryti, začali jsme oba dva střílet nad něj a za něj. Já jsem střílel z pistole a sirotek z vojenské pušky. Když byl Čihák již před námi, respektive když jsem vystřílil všechny náboje z pistole, vystřelil jsem asi třikrát z lehkého kulometu. Prosím, přestože oni sami tvrdili, že ho chtěli nezasáhnout, tak později obžaloba usoudí a soud usoudí, že ho nechtěli jenom vystrašit, protože Čihák slyšel střely blízko, tudíž z toho byl pokus o vraždu. Tak tohle to, co vidíte, to je jednak místo činu nahoře, kde se pravděpodobně odkud se střílelo na Čiháka. Dále jsou to dvě fotografie členů skupiny, které jsou v svazku v archivu bezpečnostních složek některak nepopsány, takže vám k ním nic neřeknu. A dále jsou to zabavené protistátní letáky. Ty protistátní letáky jsem vám tam dal kvůli tomu, protože Oba dva členové se rozhodli po té, co tedy se chtěli pokusit vystrašit Čiháka a skutečně ho vystrašili. Tak v tu, chvíli, v tu chvíli tedy si řekli, že by bylo dobré zmást stopy, což se jim docela povedlo, protože rozšířili další letáky, aby svedli stopu jinam. Jaroslav Sirotek vypovídá, po akci u Nechvalic bylo prováděno vyšetřování obyvatel v Nechvalicích. Jelikož jsme se obávali toho, že budeme odhaleni, snažili jsme se odvést pátrání jiným směrem a vyvolat dojem, že toto provedli partizáni, kteří se ukrývají v okolních lesích. Proto jsme se domluvili s řezáčem, že zhotovíme letáky s výzvou partizánů k obyvatelstvu. Řezáč pak zhotovil asi pět kusů těchto letáčků. Na přesný text se již nepamatuje, ale byla to výzva partizánů k obyvatelstvu. Text byl asi v tom smyslu, že v kraji jsou partizáni a kdyby někdo se dozvěděl něco o místě, kde se zdržují, aby to nahlásil bezpečnosti. No, nedává to úplně smysl. My jsme partizáni, my jsme v lesích, a když nás uvidíte, nahlašte nás. Každopádně možná chtěli zmátnout nepřítele, což, jak vidno z přiloženého, a z toho, že je dlouho nemohli dopadnout, tak se jim jako podařilo. Tak, tohle je. Část arzenálu, který byl potom u nich nalezen. Oni se totiž, na rozdíl od bratrů mašínů, kteří se rozhodli přepadávat stanice SNB za účelem vyzbrojení, se rozhodli vyzbrojovat na základě, respektive ze zásob, nelegálních zásob místního obyvatelstva. A tak v červnu 1945 Pavel Sejpal z Petrovic dostal poštou takový, řekněme, dopis, který ho trošku, no, který asi nepřivítal. Sejpal vypovídá: Někdy asi měsíc před střelbou jsem obdržel poštou dopis. Byla to jasně modrá obálka, která byla ingoustem, na ní napsána moje adresa, uvnitř obálky byl vložen normální dopis, na kterém bylo fialovou tuškou, hůlkovým písmem napsáno asi následující. Samopal, který máte, přineste, určen přesně datum a hodina, ve 12 hodin v noci pod most u Červeného vrchu. Přesně se již na obsah dopisu nepamatuji. Vím, že tam bylo psáno také, že si ho odtud odeberou. Ku konci dopisu byla výhruška. Jestliže samopal v určenou dobu nepřinesete a tak nesplníte náš příkaz, buďte si potom vědom toho, že hlavně našich zbraní střílejí přesně. Tak nějak zněl konec dopisu, přesně se na to nepamatuji, podpis byl Černý lev 777. Tenhle ten dopis dostal Sejpal. Nutno říct, že nelegálně držený samopal měl už od roku 1945 a měl, měl ho, prý až do roku 1948, kdy ho schoval ve Stodole a na jaře roku 49, když se ve Stodole dostal slámou a senem až k němu, zjistil, že ho tu už tam není. A Sejpal pokračuje. Mimochodem to, co vidíte, to je plánek. To červený, to jsou zarytý kůlky. A to, ty malý kolečka modrý, tak to jsou nábojnice. Za měsíc poté, bylo to jednu sobotu v červnu 1949, myslím někdy v půli měsíce, ťukal někdo na okno mého domu u kuchyně, kde jsem spal s manželkou a se dvěma dětmi. Protože jsem měl postel přímo pod oknem, odhrnul jsem záclonu a skrz okno jsem se ptal, co je. Po odhrnutí záclony jsem těsně za oknem viděl stát nějakého muže. Do obličeje jsem mu dobře neviděl, neb jsem měl zhasnuté světlo a venku byla tma. Neznámý muž se mě asi třikrát po sobě ptal, Dostal jste náš dopis? Já jsem se pořád ptal, kdo to je, ale okno jsem neotevřel, ani jsem ven nevyšel. Potom jsem slyšel praskání úrad do dvora, které neznámý muž vyvrátil. Na to začal tlouci na kliku ve dvoře u Verandy nějakým železným předmětem, a když žádný nešel, vrátil se zase zpět k oknu do kuchyně, které vede na silnici a zakřičel energicky do okna. Tak co bude to? Já jsem stále ležel na posteli, protože mě manželka ven nepustila a poslouchal jsem, co se bude dít. Po několika uvedených výkřicích jsem uslyšel střelbu z pistole a zdálo se mi, že to byly pouze dvě rány a na to jsem po výstřelek slyšel, jak někdo utíká. Podle toho do postu usuzuji, že u mě nebyl jeden muž sám, nýbrž museli být nejméně dva. Takto se odehrál celý děj tohoto případu. V noci jsem už nikam ven nevycházel až časně ráno asi v pět hodin. No, druhý den ráno Sejpal zjistil, že členové mysleli té skupiny své výhrůžky vážně, protože ve stěnách pokoje, kde s rodinou spal a kde tedy čekali, bylo, bylo, asi 10 ran, což je tedy divný, že neslyšeli, jak se jim řinčí v okno. A dalších 10 ran vypálili neznámý do dílny. Vyděšený Sejpal ale nikam nic nenahlásil. Pojďme dál. Další, další z arzenálu. Já se strašlivě omluvám, já bych vám rád ukázal mnoho fotografií, ale ono se bohužel nedochovali ve spisu. Takže e, dále. Další, další soused, který měl být skupinou odzbrojen, byl František Vondráček z Lipčic. Tomu začátkem července někdo v noci klepal na okno, už se vykašlali na dopisy. Před domem stály dva muži se zdvíženými límci a s čepicemi zaraženými do obličeje a tvrdili, že jsou to uprchlíci. Vondráček vypovídá, nakonec mě vyzvali, abych jim dal kver, který mám. Já jsem jim stále zapíral, že žádnou zbraň nemám, ale oni mi stále tvrdili, že mám, že prý jsem s ním střílel o jedné svatbě. Když jsem trval na tom, že zbraň nemám, vyhrožovali mi, jestliže jim ho nedám, že mě vypálí. Když jsem na to uviděl, že jeden z mužů vytahuje spod kabátu samopal, zabouchnul jsem okno a čekal jsem, co se bude dít. Když jsem za chvíli zjistil, že odešli, šel jsem spát. Ještě chci dodat to, že když jsem zavřel okno, odešel jsem do vedlejší místnosti, ze které vedou okna na zahradu, kde jsem chtěl vyskočit a jít do vsi pro nějakou pomoc. Z okna jsem však uviděl, že i poblíž těchto oken chodí, myslím, dva další muži, takže jsem z okna vyskočit nemohl. Ani v pozdějších dnech jsem tento případ nikde nehlásil z obavy, že by se mi ti to mohli pomstít, mohli mě odpravit nebo zapálit chalupu. E, prosím. E, Vondráčkův kvér samopal se k černému lvu nakonec dostane, protože i Vondráček tu zbraň měl. Našel prý někdy v, v roce 1949 v lese. Pochybuju. Měl to být sovětský samopal bez zásobníků. Vondráček ho tam nejdřív nechal, potom se o něm někdy později vyjádřil sirotkovi, aniž věděl, teda, že jeden z těch nočních návštěvníků byl evidentně sirotek a, a dal mu ho. Výpověď je to taková, řekněme, zvláštní. Já si myslím, že to mohlo být ještě všechno trošičku jinak. Ovšem, pojďme na první z dvou, řekněme, highlightů. To je tenhle ten hnusný barák, který je ze Street View, je úplně stejně hnusný, jako byl v roce 1949. Akorát, že v roce 1949 v něm byl sekretariát komunistické strany Československa. Ten, ta fotografie, kterou vidíte, tak to je další člen skupiny Bohumil Šíma, který byl na téhleté akci účasten. Na začátku léta 1949 se rozšířila fáma, pověst, že odbojáři vyhodili do povětří krajský sekretariát komunistické strany Československa v Ústí nad Labem. No a když teda se o tom dozvěděli členové skupiny Černý lev 777, tak si řekli, že to je dobrý nápad. Takže řezáč vypovídá. Dohodli jsme se na tom, že o celé akci budeme informovat dalšího člena naší teroristické organizace Bohumila Šímu a tohoto požádáme, aby nás na místo dovezl na svém motocyklu. Po této úmluvě jsme skutečně Šímu ovšem informovali, Šíma s připravovanou diverzí souhlasil a domluvili jsme se s ním, že nás ve večerních hodinách za tři dny, kdy měla být sobota, do Sedlčan doveze. Tudíž akce se odehrála v noci z 2. na 3. července 1940. 9. Motocykl se třemi muži zastavuje na kraji Sedlčan, se sedají Jiří Řezáč a Jaroslav Sirotek, Bohumilšíma čeká. Bohumilšíma vypověděl dále, Jiří Řezáč a Jaroslav Sirotek mi řekli, abych na ně počkal na tomto místě a že za chvíli uslyším výbuch a že se ke mně vrátí. Spolu pak odešli pěšky do města, odkud jsem asi po deseti minutách uslyšel výbuch. Načež se po krátké chvíli oba dva vrátili ke mně a aniž bychom o něčem hovořili, jsme nasedli na motocykl a já jsem mi odvezl přes Petrovice do Kojetína, kde jsme zastavili. Pojďme se podívat na dobovou fotku. Takhle to vypadalo. Ten dům, jak vidíte, vypadá takřka stejně. Takřka krásně stejně opečovaný. Uvnitř to bylo o něco horší. Sirotek popsal akci. Před budovou okresního sekretariátu KSČ jsme se zastavili a prohlédli jsme si okolí, zda se někdo v blízkosti nenachází. Když jsme zjistili, že nikdo na blízku není a všude je klid, vytáhl jsem z aktovky připravenou nálož, nálož ekrazitu, poznámka autora. Zápalkami jsem zapálil zápalnou šňůru a nálož jsem vhodil zavřeným oknem do místnosti okresního sekretariátu KSČ a to do trojdílného okna z ulice. Vidíte tam šipku. Okno se nárazem nálože rozbilo a nálož spadla do místnosti. Na to jsme hned utíkali zpět tím též směrem, jak jsme přišli k Šímovi. Prosím, jak vidíte, výbuch ekrazitu zdemoloval celou místnost a poškodil místnost sousední. Útočníci ovšem netušili, že krajské i okresní sekretariáty komunistů byly přes noc hlídány. Tehdy tam byl újezdní tajemník Josef Kimla. Který měl celou noc hlídat. Ten měl štěstí, byl ve vedlejší místnosti. Exploze ho nezranila. Tak další člen skupiny, Jiří Dolista, další motocyklista, další spojka. Já, abychom si tady, ne, řekněme, neidealizovali členy skupiny, oni to byly taky pěkný vejlubkové, protože třeba Jaroslav Sirotek naplnil oblíbené přísloví o střelbě do vlastní nohy na taneční zábavě v obci Skoupe v roce 1950, kam si vzal neodištinou pistoli. Jiří e, řezáč zase e, chodil za děvčetem do Porešína a nějakou dobu měl pocit, že ho někdo sleduje. Tak si na jednu cestu vzal samopal a když měl pocit, že ho někdo sleduje, tak za sebou pokropil křoví u cesty a prý dál už neměl pocit, že ho někdo sleduje. Potom je tady ještě jeden pozoruhodný případ. Do chrástu u Milevska jezdilo děvče z Prahy, jmenovala se Marie, řezáč dál nevěděl a řezáč si na ní myslel. Respektive potom, co si na ní myslel, s ním měl známost, pak se s ním pohádal. A když se dozvěděl, že Marie má někoho jiného, tak se jí rozhodl 9 mm argumenty trošku postrašit. Jak to popisuje řezáč? Na základě nedorozumění mezi mnou a děvčetem, kdy jsme si ostřeji vyměnili názory, jsem se rozhodl, že ji vystraším. Věděl jsem, že často dojíždí k orlíku na chatu a tak mi jednoho dne rovněž ve večerních hodinách k onomu místu dovezl Jiří do lista. Vidíte ho na fotografii kterému jsem však neřekl pravdu, za jakým účelem na orlík jedu. Když jsem potom sám odešel nepozorovaně k chatě, přesvědčil jsem se, že Marie je tam s nějakým mužem. Měl jsem tehdy u sebe pistoli ráže 9 mm s plným zásobníkem ostrých nábojů. Abych je vylákal z chaty ven, pouštěl jsem z kopce kameny, které dopadaly až na chatu. Když oba uvedení uslyšeli lomo z kamenů, vyšli oba ven. Hned když vyšli a poznal jsem bezpečně, že je to ono děvče, začal jsem střílet z z pistole asi 10 až 15 metrů na dně. Nepsem byl na kopci a chata byla pod kopcem. Tímto způsobem jsem z pistole vystřelil 6 rád. No, opět úplně nevím, jestli byste je tehdy chtěli potkat. Každopádně nikomu zatím neublížili. Tak, další člen skupiny Josef Novák a dvě fotografie, které vidíte, tak to je budova spořitelny v Milevsku, jak vypadala tehdy, jak vypadá nyní. Můžete samozřejmě porovnat estetiku a kvalitu prostředí. Tady už se na rozdíl od Sedlčan k nějaké změně přeci jenom se stalo. Další plán byl vyhodit do povětří okresní kancelář v Sedlci. To je dnes Sedlec Prčice a chodí se tam každý rok. Ovšem členové skupiny zjistili, že v domě, kde je sekretariát komunistů, byli i další lidé, které nechtěli nějak ohrozit a upustili od toho. Zároveň potřebovali nový ekrazit, tak se spojili se střelmistrem Karlem Koterou, jehož fotografie se ve spisu bohužel nedochovala a ten jim ten ekrazit dal. Sirotek vypovídá, Dohodnuto bylo, že Josef Novák a Jiří Dolista budou čekat s motocykly pod červeným vrchem, až se k ním s řezáčem dostavíme. Toto setkání bylo stanoveno asi na 23 hodin večer. Skutečně ve stanovený den večer asi ve 22 jsem si připravenou nálož dal do ruksaku, vzal jsem samopal a pistoli s potřebnými náboji a odešel jsem k řezáčovi do obděnic, kde jsem čekal na něho před domem, kde bydlel. Když řezáč přišel, odešli jsme přes polek na 1950. Novák do lista čekají za městem, řezáč se sirotkem pokračují pěšky do města a Jiří řezáč má sirotka jistit. Vypověděl. K sekretariátu KSČ v Milevsku jsme přišli kolem půlnoci. Celou Cestou jsme se dostali až dozadu k sekretariátu, odkud jsme pozorovali zadní stranu sekretariátu a tu přes bránu, která byla uzavřena. To je ta fotografie, která je Zcela napravo. Ve všech místnostech přízemí sekretariátu bylo rozsvíceno a viděli jsme, že se tam pohybuje nějaký stín. Čekali jsme 5 až 15 minut na to, až bylo světlo v sekretariátu zhasnuto. Usoudili jsme, že osoby, které byly přítomny a které světlo zhasly, již odešly a rozhodli jsme se provést vhození nálože do přízemí sekretariátu a způsobit tak demolování této místnosti. Mimochodem, všimněte si těch ohledů na okolí. A vlastně dá se říct i na osoby nepřátel, na které útočili. Prostě jejich cílem nebyly lidské životy, ale jejich cílem bylo, řekněme, zastrašení a materiální škody. Což, jak vidíte, nebylo zase až tak neúspěšné. A sakryš, tady nám zase padá... Tak přátelé, já teď doufám, že jste se zase, že jste se zase chytli, že běží, že, běží, že běží všecko. Tady to teďka padlo na nulu, takže já přepnu na další obrázek. Ano, stále Milevsko a budu doufat, že výpadky se nebudou opakovat. Druhý účastník útoku Sirotek povídá, já jsem potom zapálil zápalnou šnůru, vhodil jsem nálož do zavřeného okna které jsem tím rozbil a hned za náloží jsem do stejného okna vhodil lahev s petrolejem za tím účelem, aby se dům sekretariátu KSČ vznítil. Potom jsem rychle přelezl zpět přes zamřížovaná vrata a sotva jsem z vrat skočil na zem, nastal velký výbuch. Na to jsem se dal se řezáčem na útěk do polí, tím směrem, jak jsme přišli. Když jsme z dálky se ohlédli, viděli jsme tmavý kouř. Když jsme přišli na místo, kde jsme se rozešli s Novákem a dolistou, pokračovali jsme v cestě po silnici pěšky přes Porešín domů. Asi druhý nebo třetí den na to jsme se dozvěděli, že tímto naším destrukčním činem jsme zapříčinili smrt jednoho bezpečnost Orgána. Toho jsme se potom zalekli a od té doby jsme již žádnou destrukci neprovedli. Ano, prosím, to bych, tady chtěl, to bych tady chtěl zopakovat. Skutečně po výbuchu v Milevsku, kdy noční hlídkující utrpěl smrtelné zranění, se skutečně rozhodli, že tedy žádný další takový útok provádět nebudou, přestože tedy skupinu nerozpustili a skutečně žádný další neprovedli. V roce 1951 se odbojová činnost téhleté skupiny, řekněme, utlumila. Všimněte si, že mašinové fungovaly nějakých pár měsíců, možná řekněme rok, teď to nemám úplně přesně v hlavě, ale tady jsme už od roku 1949 v roce 50, v 1951. Jiří Řezač, Jiří Dolista a Bohumil Šíma odcházejí na povinnou vojenskou službu, která tehdy byla dvouletá. Ještě předtím se pokusili o útěk do zahraničí, který se nezdařil. Vybrali si Šumavu, že půjdou přes Šumavu do západního Německa. A všem stalo se to, že tedy zjistili, že dnes zcela úplně důvěřují tomu převaděči, tak se do toho nakonec nepustili. Sirotek mezi tím v obděnicích se rozhodl, že opatří další zbraně. Chtěl je získat ze skladu Svazarmu na MNV, tedy místním národním výboru, ovšem spatřil ho přitom tajemník MNV Marvan, Což toto je jeho výpověď, a s dalšími dvěma soudruhy se šel podívat, co se tam jako děje. Když sirotek spatřil, že se blíží vystřelil do vzduchu, vykřikl a utekl. Je zajímavé, že Jiřího řezáče, který z obděnic byl a měl tou dobou být na vojně, sirotková akce naštvala, protože on té v té době nebyl v obdě... na vojně, ale v obděnicích, přestože tam být neměl. Řezáč vypovídá. Tento, čím jsem tehdy neschvaloval již proto, že se jednalo o obec, kde jsem bydlel, a to jsem chodou okolností tehdy obdržel povolenku ke vzdálení od útvaru, a až do půlnoci jsem byl na schůzce s Pavlou Mikotovou z obděnic, se kterou jsem tehdy udržoval známost. Sirotkovi jsem poukazoval na to, že by se mohlo v případě vyšetřování této střelby docela lehce stát, že bych byl také vyšetřován a tak by se na vojně přišlo na to, že jsem se zdržel mimo útvar přes povolenou lhutu až do rána, jak se tehdy také skutečně stalo. Marvan tedy vypovídá. Z toho, jak letěla střela v mojí blízkosti, jsem poznal, že neznámý muž má v úmyslu zastřelit mě jako tajemníka MNV a že usiluje o moje odstranění. Tento můj názor podkládám tím, že bratranci Žemličkovi nezastávali, který tam byli s ním, nezastávali žádnou veřejnou ani jinou funkci a střela byla zřejmě mířena na moji hlavu jako tajemníka MNV, protože také hvízdla kolem mé hlavy prostě jednoduchá logika, jeli ve skupince funkcionář je střelost letící v blízkosti skupinky zásadně určená jemu. Josef Marvan měl ten den ovšem velkou smůlu, velmi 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 velmi, velmi nešťastný den. Z důvodu, že jsem byl a jsem do dnešního dne přesvědčen, že neznámý člověk usiloval o můj život, že jsem měl být zastřelen proto, že jsem vykonával funkci témníka MNV, měl jsem strach a proto jsem vzal kolo a celou cestu jsem ujížděl, pokud mě síly stačily. A tady teď to spadlo zase, já budu muset zase řešit něco s Dobnetem. A pokud mě síly stačily směrem k dobré vodě. Takže jsem přijel domů spocený, že na mě nebyla suchá nit. Když jsem přijížděl za obcí Kojetín směrem k dobré vodě, slyšel jsem v místech, kde se říká v růžově, v Olších, u potoka, jakési kroky, a z Olší od potoka na mě bylo opět vystřeleno. Viděl jsem pouze oheň a slyšel jsem, jak mě kolem hlavy zahvízdala střela. Z tohoto důvodu jsem se vrátil zpět k obci Kojetín a jel jsem domů přes Petrovice a Vladičín, jelikož jsem měl obavy, aby na mě v lese u dobré vody nebylo opět stříleno. E, prosím. E, Tady bych chtěl říct, že ani jeden ze členů odbojové skupiny Černý lev 777 nevypovídá o tom, že by ten den na Marvana ještě stříleli, což znamená, že Josef Marvan měl toho večera teda skutečně pecháčka, protože dostali ho teda do skutečného, no, do skutečný neradosti. Takže pojďme dál. Tohle je jedna z posledních akcí. Než se k ní dostaneme, tak ještě zmíníme, že Karel Kotera, což byl ten střelmistr, který jim dodával všechny trhaviny, tak se ještě pokoušel zničit beton do stavby továrny v Milevsku, když se dozvěděl, že když nasype do studny, ze kterých se bere voda, na stavbu do, do betonu louh, takže ten beton nakonec popraská. Nasypal louh do studny, nic se nestalo, protože se zjistilo, že stavba bere vodu jinde a z té studny brali i soukromí občané, takže opět členové skupiny se zastavili, protože nechtěli ohrozit zdraví lidí v okolí. Ovšem, 30. dubna, jsme tady opět na apríla, 1953 se vydávají Jaroslav Sirotek a Bohumil Šíma s kyblíkem barvy na silnici nedaleko vesničky Hněvanice. E, vidíte výsledek jejich práce, nebo jeden z výsledků jejich práce a šipečka, kde se to odehrálo. Šíma vypověděl, po dohodě se Sirotkem jsem koupil asi kilo bílé acetonové barvy a před půlnocí na 1. máje přišel k nám Sirotek, se kterým jsem pak odešel na silnici Petrovice Milevskou, kde je odbočka k Chyškám. Tam jsem namaloval na asfaltové silnici touto bírou, autou, touto bírou barvou výhružná hesla, podle toho, jak mi je sirotek diktoval. Hesla jsem psal postupně za sebou v úseku asi jednoho kilometru. Prvé heslo znělo poslední komunistický máj, druhé heslo smrt komunistům, třetí ať je USA, čtvrté víme o všech komunistech, v pátém hesle bylo uvedeno: Pravda vítězí. Jest možné, že jsme psali ještě jedno heslo, ale to si již přesně nepamatuju. A pozor, historka navíc. Po napsání hesel jsme odcházeli domů a u Černého lesa jsme potkali nějakého muže, kterého jsme nechali přejít. Protože sirotek řekl, že by mohl tento člověk říci, že nás potkal, začal na něho křičet: Jestli něco uvidí, aby mlčel. E, no, e, a už jsme zase v nule. Tak, doufám, že jsme se zase chytili. Jestli něco uvidí, aby mlčel, na to se dal tento muž na útěk. Takže to byla jedna z posledních akcí, které se podařilo skupině Černý lev provést. Já ještě dodám, že Jiří Řezáč po návratu z vojny získal místo lodníka u Československé plavby Labsko-Oderské a jezdil do Hamburgu. A protože po celou dobu onoho odbojování se snažil navázat kýžené spojení se Západem, tam se mu to podařilo. Tvrdí, byl jsem při mém posledním pobytu v zahraničí v Hamburku získán ke spolupráci po stránce špionážní pro západní kapitalisty. Jejich agentem, který mi říkal, že pracuje pro tzv. československou emigraci v zahraničí a že předává zprávy západu. Tomuto jsem přislíbil a se zavázal zprávy v ČSR získávat a jemu je vždy po příjezdu předávat. Takže v tu chvíli to začalo vypadat, že odbojová skupina, Černý lev získala napojení na zahraničí. Namísto toho ovšem přišlo zatčení. Toto, jsou, toto, je pět hlavních členů skupiny. Od zhora a zleva Jiří Řezáč, Jaroslav Sirotek, Bohumilšíma Josef Novák a Jiří Dolista. Oni se neprozradili sami, za odhalením stál s největší pravděpodobností kamarád František Pešička, který byl nejbližší, nejbližší kamarád Bohumila Šímy. Pešička trochu tušil o tom, co mají chlapci za, za, za Lubem a co všechno prováděl, protože ho Šíma požádal, aby ho propojil s agentem Lubošem. Agent Luboš nebyl nikdo jiný než král České Sibiře František Slepička. Uh, slepičku bychom si taky někdy mohli dát, to je taky hrozně zajímavý uh, osud. Pešička ovšem navázal známost se Zdenou Řezáčovou, písařkou na okresním oddělení veřejné bezpečnosti v Milevsku. Té se měl pochlubit, že zná pachatele bombových útoků. Uh, asi se chtěli jenom vytahovat, jenomže písařka všechno ohlásila okresnímu veliteli a dál to šlo ráz na ráz. Jako první byl zatčen Bohumil Šíma 2. července 1954, další členové skupiny byly zatčeni v následujících dnech. Přišla velmi, rychlá, velmi rychlé, velmi brutální a velmi efektivní vyšetřování, protože soudní proces pokud se tomu tak dá říkat, se odehrával veřejně v Sokolovně v Milevsku 25. a 26. října 1954. Přestože vlastně odbojáři se hájili tím, že nikdy nechtěli usilovat o lidské životy a, a že se snažili jenom prostě působit škody, tak e, soud tedy e, nějakým sentimentem úplně netrpěl, protože, jak vidíte, Jiří Řezač, Jaroslav Sirotek, Bohumil Milšíma byli odsouzeni k trestu smrti. Josef Novák, Jiří Dolista dostali trest do životí, další dva členové skupiny Ladislav Šimek a Karel Kotera 21 let. Odvolací nejvyšší soud 3. prosince 1954 všechny tresty potvrdil. 10. února 1955 byly tři hlavní členové skupiny Černý lev 777 popraveni v Praze na Pankráci. Tak, zase jsem to za tu půl hodinu nestih, ale dámy a pánové, tímto uh, končím úvodní referát uh, a otevírám diskuzi a schválně mě hodně zajímá, co si o téhle té skupině myslíte. Tak, vidím tady nějaký 3084 schozených frameů, tak doufám, že to sekání nebylo na úkor řekněme srozumitelnosti a e, teď ho každopádně e, uvidíte dál, protože jak tak koukám, do oranžový to tady leze. Budu mít evidentně zítra o jeden telefonát více. Každopádně zase na druhou stranu e, musím říct, že když jsem někde zkoušel streamovat na místě, kdy mi říkali, že je výborné připojení, tak se ukázalo, že to tak jako úplně Uh, úplně taky na těch místech nebylo, ale to je dáno tím, že běžný člověk je zvyklý fungovat na internetu trošku jinak, než že posílá souvislé data a nějaký ten zásek to úplně ne uh, jako není schopný chytit. Uh, ono, když i, i na tom videu, když se bafruje, když se stahuje a, a bafruje se dopředu, tak ty záseky nejsou poznat. Tady bohužel je poznat naprosto všechno. Tomáš Novák, pardon. <coughs> Jestli on si Marvan tu druhou střelbu nevymyslel. No, to mě taky napadlo. Akorát, Uh, musím teda tady ještě zmínit, uh, a já jsem o Františku Slepičkovi natáčel pro Pepu Klímu. Uh, František Slepička uh, byl taky takový fantom, tamnějšího kraje, který se uh, skrýval před komunisty uh, taky víc než čtyři roky a uh, taky jim dělal tak zle, jak, jak dokázal. A byl to teda takový dost drzý floutek, ale ten tedy skončil na jaře roku 1955, zemřel při přestřelce v Dubně u příbramy, kdy se rozhodl přepadnout místního komunistického činovníka a ten tedy střílel rychleji o něco. Takže v tu chvíli v tu chvíli nemůžu vyloučit to, že si to Marvan třeba nevymyslel, ale že teda cestou, cestou od Černého Lova 777 narazil ještě na slepičku, což je teda což je teda opravdu vrchol, vrchol smůly. Každopádně. Já tady necítím se úplně povolán, abych, řekněme, tady nějak někoho soudil nebo srovnával, ale pakliže bylo cílem skupiny Černý Lev 777 rozvíjet mezi komunisty strach, tak se vzhledem k tomu, jak vidíte k těm některým výpovědím, tak se jim to dost dařilo. A úplně to nebylo, nebylo to tak neúspěšné. Zároveň mně přijde jako poměrně dlouhá doba od roku 1949 až do roku 1954 že oni vlastně na ně neměli vůbec nic z orgánové státní bezpečnosti. Skutečně neměli jedinou stopu. Přestože se pohybovali po venkově a skutečně po krajině, kterou já velice dobře znám, byť teda ne, přímo obděnice, kde se znali všichni a kde jako nehrozilo T, taková ta anonymita velkoměsta, kde když někdo někam šel, tak ho vždycky někdo viděl, že někam jde. Takže no. E, vedle mašinů působí ještě více amatérsky vlastně taková banda Niemandů, ale s tím může být menší počet životů. No, e, já se jako úplně, já, já se jako úplně nemyslím, že by to byla tak jako banda Niemandů, e, protože... Mm, jako přeci jenom skutečně dostat se takhle na venkově, kde se všichni znají, proplížit se pod, pod velkým rizikem, že vás někdo uvidí, pozná, provést tyhle akce. Skutečně oni se rozhodli, že od těch bombových útoků upustí sami, nikoli v to, že by v tom nemohli pokračovat. Myslím si, že určitou dávku opatrnosti tam skutečně měli narazil na slepičku a slepička zmáčkl kohoutek. No a slepička, to byl, to byl, dobrý, to, to byl dobrý příběh, ten, na ten tady věřím taky dojde. K tomu mám dokumenty ještě z natáčení a možná to taky tak malinko dlužím, ale určitě to nebude příští týden, tady neprobíráme pouze to a ono. Stříček Hočimin, jako frajeři, ale ve srovnání s mašíny útočili na cíle, kde mohli něco změnit a jakousi zákeřnost tam nevidím. No, já si myslím, že. A to už tady zaznělo v případě těch mašínů. Oni oni vyhlásili třídní boj. A jako ne, ne, ne černý lev ani mašínové, ale komunisti vyhlásili třídní boj. No a. Tyhle se zvedly a když teda třídní boj, tak šli bojovat. Darius G. Děkuji za donate náčelníků. Chvíle mi to bylo na zasmání, ale opravdu zajímavé téma. O téhle skupině jsem ještě nic neslyšel. Skvěle zpravované. Přidám vám něco málo na časomíru. Já vám dneska prosím pěkně šťávu, kdybych v rámci srůstání ještě ještě tak nějak bylo něco, že bych potřeboval propláchnout hrdlo, tak to rovnou vyzkouším. Jestli jsem dobře slyšel, tak jen jeden mrtvý ten noční hlídač. No to státní, na státní vyznamenání nestačí. Víte, já si myslím, že by možná zase stálo za to, a já jsem teda nikdy nenavrhoval nikoho na státní vyznamenání, ale nevím, jestli jste slyšeli, o Štěpánu Gavendovi. Já mu říkám komunistický Rambo, což, nebo taky něco mezi, agentem, mezi Rambem a agentem 007. Protože co ten dokázal, já nevím, jestli jsem to tady probíral, ale teda jeho osud skutečně teda na vyznamenání je, protože za ním teda oběti na životech nejsou. Jeho smysl pro spravedlnost, teda ten teda taky šel přes cokoliv, ale jeho jeho činy tedy byly teda skutečně, no možná, možná bychom se mohli na něčem domluvit. Ten rok, kdy jsem to točil pro Pepu, to bylo někdy mezi rokem 2019 a 2021, tak ten návrh na jeho vyznamenání padnul, ale přes tehdejší prezidentskou kancelář to nečekaně neprošlo. Tak... Zajímalo by mě, jakou má symboliku název Černý lev. No jak jsem říkal, Černý lev 777 se inspiroval u odbojové protinacistické spravodajské skupiny Černý lev, která byla rozprostřena, dá se říct, po celém Česko, Čes, ne, Československu, ne, Ježíš Maria, po velké většině protektorátu. A Černý lev, no, nevím, myslím, že, myslím, že je tam, tam je symbolika, že se státním symbolem, a tedy, když je černá doba, tak černý. Ovšem, berte to jako můj, Uh, berte to jako můj uh, takový pokus o vysvětlení. Ugen, Gavenda už tu byl společně s tím autojeřábníkem, co hodně boural. Jo, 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 jasný. No, tak vidíte, tak, tak tady už to bylo. Uh, děkuji Janu Chvojkovi za donate a jenom tady ještě ještě uvedu. Prosím, já jsem dneska procházel nepoužitý záběry, nepoužitý natáčení a zjistil jsem, že mezi nima mám záběry z kostela v Chebu, kde jsme teda točili s Alešem Česalem o historii Chebu. A já mám za to, že o historii Chebu už jsem tu reportáž publikoval, ale Nemůžu ji najít. Nemůžu najít knihovnu, kde jsem to stříhal a nemůžu najít tu reportáž, protože když tady vypálím slovo cheb, tak určitě někdo z vás bude vědět, že prostě jsme řešili vyřezaný siluety chebu v kostele nahoře na zvonici, tak kdybyste mi tady napsali, jestli to skutečně bylo, protože já jsem byl do dneška stoprocentně přesvědčený, že e, video z Chebu bylo, ono teda bylo video z Aše, což teda je vedle, ale teď teda jako prostě asi úplně ne, no. Jo, o Gavendovi stream před dvěma rokama. Vy máte přehled. E, děkuju. E, díky za zpracování zajímavého tématu je vidět, že členové to měli v hlavě srovnáno, dokázali o akcích přemýšlet, e, nešli až na jednu oběť přes mrtvoli, což je mi sympatické. E, ano, ano, já bych, to, já bych to podepsal. Z kterého kouta republiky tento Gavenda pocházel, on pocházel z jižní Moravy. Takže mám pocit, že. No, někde, někde mezi ta jeho rodina, kde ono to bylo, ně, když vezmete, když vezmete, propojíte Brno se Zlínem a někdy v polovině odbočíte na jich, tak někde, ně, ně, někde v těch oblastech po místních vesničkách by se asi ještě dneska našli jeho, jeho vzdálení příbuzní. Zajímalo by mě, jestli někdy někdo připravoval atentát na Gottfelda, Slánského, Zápotockého a podobně. Přeci jen to by byla jiná liga než tajemník MNV. No tak to jsme zpátky u těch mašínů, protože mašínové plánovali, že dokonce chtěli zajmout Čepičku a, donutit a, a, a prostřílet se s ním na západ. A kdyby to nešlo, tak ho donutit vypovídat na magnetofonový záznam, a když zjistili, že ani jedno nezvládnou, tak chtěli umístit výbušninu do lázníkam kam Čepička jezdil. Stejně tak chtěli umístit výbušninu pod vlak, kterým se měla vracet československá delegace z pohřbu Stalina, ale Gottwald teda jel vlakem, teda nejel vlakem, ale letěl letadlem, což se mu stalo osudným, jeho, jeho aortě a, a jeho syfilidě postupující, tak tyhle velké cíle měly mašínové. Ono teda, kdyby ono, kdyby se věci odehrávaly jinak a oni skutečně se k těm příležitostem dostali, myslím, že jako ty by se, před ní, ty by se předtím ty nezastavili. Tak, dále. Aha. Možná jsem o panu Gavendovi četl i něco na webu Badatele, ano, historii Chebu. Jsem už viděl někde u vás na, na kanále. Je, já si to taky myslím, ale nemůžu, ne, fakt jsem to za boha nedokázal najít. A dneska, když mě to e, vyskočilo na e, mezi e, v rámci diskové partyšny nespracované, tak si říkám, že to je divný. E, doktor Taktikl se ptá adminu, nechám odmít nechám odpovědět. Ne, ne, nevím, neumím, neumím říct, zda byl jeho komentář odmítnut a odstraněn. Milan Pernic momentálně sleduje, jak je to tedy z UFO a mám pro vás řešení pro výzvu pro cestovatele času. Proveďte pozorování a místo a čas oznamte až ex post. Napište to a oznamte potom. Když to já si myslím, že tím se ztratí polovina těch fórů, který by nám tak nějak že celá akce ztratila svůj vtip, řekněme. Tak, byl vůbec pokus být zmařený o atentát, prosím vás, pokus o atentát, pardon, to je, jak někdo, jak někdo napíše pokus o atentát, tak se mi otevírá nožík v kapse, naštěstí mám klíče tamhle na, na poličce, tak se nepořežu. Pokus o atentát. Samotný atentát je pokus o zavraždění. Takže pokus o atentát je pokus o pokus o zavraždění. Takže to nedává smysl. Každopádně. A v se to strašně moc. I profesionálních mluvčí tohle používá a já bych je za to nejradši klouk ale vás ne, vy rozhodně jakožto to neprofesionální mluvčí máte na takovýhle, takovýhle úzusový drobní zločiny proti češtině samozřejmě právo, ale profíka bych mlátil. No, a teď tedy k vašemu dotazu. Na některou ze špiček tehdejšího UV, tím nemyslím, jsou druhy, co je pak poslali na provaz. Víte, jestli máte na mysli, za co byly odsouzený mnohý komunistický špičky, tak to všechno, to byla všechno vymyšlenina. Takže tam jako žádný, žádný takový věci skutečně úplně ne. Tak, dále. Říkal jste tři na motorce, měli sajdu... Apríl není na čer... a jo, apríle prvního, pardon. Jinak na ani ten Freer, jak sabotoval ty bombardéry při povstání, tuším chlup. Jo, chlub, jenomže o chlupovi se toho ví strašně málo, ani nevíme, jak přesně to udělal. Jo, protože tam se to taky jako e, různě liší. Ale jo, mohlo, mohlo by se dát. E, samozřejmě, ještě zkusit něco zjistit, ale mm, nevím. Teď mi otec říkal, že si pamatuje na velký požár v Mělnickém cukrovaru v 70. až 80. letech na výročí Velké říjnové revoluce. Možná by to mohl být dobrý námět na stream. Fú, no. Eh, Marcela Hněličková taky viděla schép. No, já mám pocit, že jsem ho stříhal a někam záhadně to zmizelo. Eh, no, no. Eh, jak dopadly ty dva doživotňáci? Ten odsouzený na 20 let odseděl vše, nebo je tam nějaká zajímavost? dík je, tak to teďka nemám uh, teď úplně v hlavě a mám to v noťasu, kterým, ve kterým to teďka asi úplně hledat nebudu. Co si pamatuju, tak mám pocit, že uh, revoluce se dožil jenom jeden z těch členů. 90. let se dožil jenom jeden z těch sedmi. Takže hmm, myslím, že si toho odsedili dost. Uh, ale pokud k atentátu ani nedojde, dalo by se to považovat za pokus. No, pokud k ničemu nedojde, tak za pokus se to pouze považovat nedá. K UFO jsem slyšel, že UFOnci zahazují vraky aut do silnic. Nějaký Mike z Prahy s nimi spolupracuje. No tak to je dobrý matroš, tohle teda Mike, které určitě musí mít. No. díky za další skvělou kapitolu z dějepisu mě by zajímalo, kam zmizela dcera pana Slánského. Puh, no to nevím, zkuste pátrat, zkuste bádat, protože archivů mnoho badatelů málo, takže rozhodně vám přeju úspěch. Já to takhle z hlavy fakt jako nevytáhnu. Mimo téma a opět jste potvrdil existenci města Brna. A to dokonce před rokem 89. Naznačte jiné záhady, co bude příště. No tak minulý týden jsem to věděl, co bude příště, protože minulý týden jsem původně přemýšlel nad těmi, nad, nad, nad Černým lvem. Nakonec to teda vyhrál jeden z případů z knížky ale co bude příští týden, to opravdu nevím. A jak víte, já zásadně neříkám, že na, na čem teďka dělám. Ono to nosí určitě smůlu. Tak dále, jak to vypadá s vraždami stopořek po požáru v Českém Švýcarsku? Myslíte, že už není naděje, nebo by naopak to odlesnění mohlo pomoci? No, tak jak je to s nadějí? Naděje umírá poslední, co se týče odlesnění. Tak to teda. E, já teda jsem tam se pohyboval asi jenom hodinu. Já jsem dostal výjimku, dostal jsem svolení od právě Národního parku, takže jsem tam mohl. No, fakticky jsem se tam brodil v mastném popelu a mm, nevím, já, křížky pokud jsem nekoukal blbě, ale myslím, že jsem byl dobře, tak křížky zmizely, schořely a e, nic nového převratného jsem tam úplně neviděl. Pokud je o tu naději, musí se někde ještě objevit nějaký svědek nebo nějaký dokument. Tvrdí se, že snad někde v materiálech krajské zprávy SNB ústí nad Labem, který nebyly předaný do archivu bezpečnostních složek, ještě něco je. Ale to jestli někdo to, jestli ještě někdo ví nebo má možnost říct, zjistit, tak by mě to samozřejmě e, úplně... E, no, e, no, Já bych vás jako profíka tloukla, poslušte si, kdykoliv místo my bychom říkáte, my jsme vše v dobrém. Já říkám, my jsme. To, to, nevím, ale zase my bychom, mi přijde, e, Jestli vy nejste z Moravy, ano. E, přijde mi bychom už je takové až, až takové jako knižní. E, stejně tak neříkám již, ale říkám už. Protože již mi byl zakázáno na radiožurnálu už před 20 lety říkat, že je to zastaralé. Ale samozřejmě jsou lidi, kteří to ještě... To, ale tak možná, když dorazím, když dorazím, předpokládám na Moravu, tak e, někde za Bukem no, na Moravě spíš za, za vinicí, na mě může číhat paní Hana a začne mě tlouct za bysme. No ale nevím, jestli v tom bude úspěšná, jestli to ze mě vytluče. Ví kdo byl soudce, kdo prokurátor, jestli to nebyly nějaké provařené svině vaš a podobně, níky po druhé. tak to už bych se snad i podívat, jakože mohl. Prokurátora vám asi neřeknu, ale můžu zkusit, se, protože to si pamatuju, kde asi tak jako mám v tom spisu, protože oni to měli, tady to měli na podsvaskovaný, jako vyrobený podsvazky, takže když se podívám, e, tady černý lev, vyšetřovací spis 854, podsvazek 001 a bylo to někde, jo, tak tady už asi mám, No, je to žal... ne, to je rozsudek hlavním líčení eh, h, h, tak tady je zrovna, že tady nepíšou eh, kdo byl členem eh, soudního souviní jasně, tady se, eh, tak jeden ze soudců byl Karel Kapoun což mě teda nic neříká já se ještě podívám já se ještě podívám tady do svých poznámek, do, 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 do pomocného materiálu, kdybych... Tady jsou dokonce jména, jména vyšetřovatelů, ale to tím vás tady teďka nebudu... Nebudu... No, závěrem... Jej, jej, jej... Je, je, hm? No, tak ještě no krajský soud české Budějovice jo dostali, všichni dostali amnestii v roce 1990, to jim bylo teda platný. no a teď teda se ještě podívám Ježíš Maria toto ale zdržuju co hm, jazyční fotografie Jejda jejda. Tak eh, předsednictví doktor Miloš Mielstein. Eh, dále. Eh, tady to, a to ještě navíc sousední, to ještě navíc sousední <laughs> proces. Eh, no, tak vám řeknu, že vám to úplně asi neřeknu takhle z hlavy protože mám toho tady k ním ho strašně moc. Ještě jednou se tady podívám, jestli náhodou to tady nemám vypsáno. Jo, ne, tak, tak prvotní informace platí. Předsedou Senátu Krajského soudu Karel Kapou, Jiřího Řezáči zastupoval Petr Hadraba, Jaroslava Syrotka, Petr Josef Šáda, Bohumilášimu Karla Koteru, doktor Jan Beran a Otomar Boček, Uh, zastupoval Ladislava Šimka a Josefa Nováka. Uh, Dál, jestli je tady uh, další krajský prokurátor Karel Červený. Takže uh, úplně, uh, úplně, ty nejvyšší jména uh, to nebyly. Hlavně uh, se dá říct, že rok 58, o to už se, to už se říká, že už vlastně po smrti Stalina a Gotwalda ten režim trošku měknul, tak tady se to evidentně, evidentně se to neprojevilo na tomhletom, na tomhletom procesu. No, no, počítač se mi restartoval a ruší. A já nevím, a já nevím proč, tak dej pokoj, nezlob. Tak, kolik máme? 21.02, tak ještě... Ještě se podívám, co tady se objevilo. Dále komunisti byli na toto vzteklí, plnili, co jim stali na spíš nařídil. Vyvarujme se takovým vlivům. No, tak takových bylo. bysme, by jsme. By jsme. No, by jsme je, strašný. Eh, nám dávala češtinářka pětky z fleku a že zbytek textu OK vůbec nezajímalo za pět i hned. No jo, no tak to my jsme, eh, to bychom měli nejdrsnějšího češtináře, si pamatuju, na žurnalistice. To byl Fasšoun, teda opravdu. Eh, ten teda když on teda nepočítal, a už jsem to tady myslím říkal, on nepočítal pokusy, takže to neznamenalo, že prostě na zkoušku máte tři pokusy a, a nazdar. On pokusy nepočítal, on každou, jo, každý mu dával, kolik termínů chtěl. Když už to trvalo dlouho, tak si povolal ty zbylé a řekl tak, teď udělíte dvojice a budete si navzájem zkoušet. A počítejte s tím, že polovina z vás to udělá a polovina z vás to neudělá. Kdo, koho víc po, kdo koho toho druhého víc potopí, ten, ten dostane za tři a ten druhý to prostě za rok. No, e, tak. E, jestli je paní Hanna příbuzná s Fibingerou, tak vás na Moravě čekají horké chvilky. No, to rozhodně. E, No docela doufám, že se nedostaneme od záhad k tomu, že budou Jardovi streamy v kravatě a obleku s dokonalou spisovnou češtinou. Radši zůstaňme u bysma a nechme tomu trochu uvolněnosti. No, když milý Honzo, tohletu, tenhle ten přípodotek porovnám s jednou z věcí, který zvažuju, tak se neubráním lehkému úsměvu. Ale tak to já zase nebudu říkat. Včera jsem byl na dalším kurzu retoriky u mistra Přeučila a ani on to s tou spisovností až tak nepřehání, bohu dík. To je takový moravismus, no, mluvit spisovně. Když spisovně, to je od, slo... od slova spis. Takže spisovná čeština do spisu, prosím, a tady do hovoru hovorová. Dále to video schybu Barbarosovo město. Jo, vidíte, ono, tak Barbarosovo. Tak já se konečně se podívám, co v něm všechno bylo, protože skutečně nemůžu říct, že mám ve věcech, že mám ve věcech úplně stoprocentní pořádek. No, 2000... 2002. Jo, přízrok z roku 2002. No já jsem si to myslel, Dále Mácha nešel přes Cheb. Mácha, pokud vím, nešel přes Cheb. A on chodil hodně, on chodil hodně, ale přes Cheb, pokud vím, nikdy nešel. Respektive nechal o tom případný písemný záznam ve svém denníku. Tak, na mašině jsem čekal pár měsíců, nechme se překvapit jen to řekněte náčelníku, ten Marešovský lišácký úsměv zavání Marešovinou. A neřeknu, bude košile náčelníku, no to, to úplně ne. Nový merč, prosím vás, merč to je... Merč to je záležitost, která tady byla taková, řekněme, chvilková. Zas na druhou stranu, tím, že tím, ten, tím, že ten merč začal v době ještě před inflační vlnou, tak ty věci, od kterých máme zásoby, si troufám tvrdit, že kvalitní bavlněný tričko za tři kila už asi jako úplně neseženete jinde než v našich skladových zásobách. <laughs> Což je tedy tak, co Josef Hasil zpracovával, nespracovával jsem. E, no, úplně, e, úplně nevím, jestli bych tam něco našel. Mm. Dyslexie, dysgrafie je dnes běžná věc, kdo umí číst, tak pochopí. Ja. To, to snad není míněno směrem ke mně. Všiml jste si, náčelníku, že já se na košile neptám. Nemám čas rozlišovat, nebyl čas řešit, kdo je kdo. Nebo nebyl čas ptát se, kdo je kdo. Prostě rozkaz ten zněl jasně. 27.1. No vidíte. Já jsem si to říkal, já jsem to akorát zapomněl smazat z toho, z toho chlívku nespracované. Jsou dneska dělal trošičku, trošičku jsem uklízel, no. Tak, ty se neptáš, ty rovnou vytřepáváš ze sítě. Ano, mohu potvrdit. Košile v pohodě, ta je naopak sama o sobě taková neformální, když k ní není celý oblek, nic proti obleku, nosím ho několikrát týdně. Já jsem vždycky obleku říkal mundur, takže jsem schválně v televizi nedělal politického reportéra, abych nemusel chodit v kravatě do sněmovny. No. S jakou největší kuriozitou jste se při dohledávání v matrikách setkal? Pfff, no, toť otázka. Úplně ne, nevím, ne, neumím říct kuriozita, kuriozita. Mockrát jsem se setkal s tím, že mě něco rozchechtalo. No, ne, poslední dobou si nejvíc vybavím jednu věc, která vím, že, se mě, že mě rozkechtala, teď si ji nevybavím, ale co si vybavím je to, o čem jsem tady hovořil před minule, to byl ten záznam Eduarda Kastla, když jsem marně hledal k němu cokoliv a procházel jsem různý fondy, kde nebylo k jeho rodině nic a tak jsem po v nouzi nejvyšších jsem zkusil udělat to, že se podívám do nějakého rejstříku databáze databáze, no, to je taky slovo z jiného tisíciletí, se podívám do nějakých záznamů o přestupcích a našel jsem tam hezky vylíčeno, které Edward Castle o půlnoční mši e, ve Žluticích je, chytal děvčata před ním stojící kolem pasu a štípal je do sedacích partií. No. E, tak, e, dále, DK, zdravím do Ameriky. Eh, tak jestli je to hovorová, tak pokus o atentát by měl být bez nožíků v kapse, protože my všichni vnímáme atentát jako kaput. A když se kaput nepovede, tak je to pokus o kaput. No jo, eh, jenomže fakticky děkuju za donate, ale i přes donate budu nesouhlasit a eh, potrhám si kapsu, protože pokus o atentát je blbost nová doba, diváci směřují náčelníka, co kdy vydal. No to víte, já toho dělám tolik, že v tom nemám jako tak jako úplně přehled. A protože vy jste příjemci a příjem těch sdělení zabere menší časovou a smyslovou kapacitu než jejich výroba, tak tam zbyde nějaká kapacita na to vědět. A je vás tady víc než tisícovka, si tak nějak jako vybavit a případně vzpomenout, že už jsem jako něco dělal. Tak. Názor na Arnošta Vašíčka. Hm. Nemusel se stát tváří pořadu, který kradl práci mých kolegů na streamu. Co se týče témat, tak jsme Každý čerpáme někde jinde. Ten seriál, který naposledy dělal, byl, byla moc pěkná práce, a nemyslím tím české tajemno. Máte i tričko XXXL. Mám pocit, že jsme měli. Tak dále. Mike je z Prahy, je pán, a ano, je to cvok. Ano, to bylo zjevné hned z prvního přípisu. Tak, dál se řeší košile, roman, silínek. Jestli můžu k UFO nad jaderkama, nemohli to být zelení proti jaderní špioni z Rakouska. No, je to jedna z variant, ale výbuch. Výbuch. Tak, jak jsme, jak jsme pokročili? Vidím tady 4180 padlých frameů, což se o něco zlepšilo, protože to kleslo z necelých 5% na 3,6%. No. Stále se mi to úplně nezdá jako úplně OK, ale do tu si zítra rád popovídám. Takže dámy a pánové, mě teď čeká poměrně hodně bádací týden, tak doufám, že na něco přijdu, abych v nadcházejících týdnech, měsících, třeba i letech tady měl co prezentovat. Takže mějte se pěkně, zakecali jsme se už asi jak úplně dost, a budu se těšit zase příště. V úterý bude reportáž, neptejte se mě jaká, sám to ještě teď úplně přesně nevím, a ve čtvrtek bude taky reportáž, a nevím, jestli na pátek nevíde Late Night, která asi zatím by byla ještě stále ve starém, ve starém vysílacím čase, který se třeba nezmění, já ještě úplně přesně nevím. Takže Dobrou noc, hodně, hodně kliky a pohody, nenechme se ničit událostmi a, a tak dále, nebuďme píce a těším se zase někdy příště.